Takže čau, my tě vítáme u tohoto videa a dneska je to další komedy. Ano. Ano, a nemáme tu nic jiného než našeho slavného kapra. Oh yeah, I slipped and fell into a river. And when Ivysaur and Wartortle pulled me to safety, Magikarp had gotten stuck in my clothes and fell out. Kapr byl už hře normálně shiny, ale máme ho i. Kurzy, tak co už můžeme, ale tak no. Největší spawn je to lepší. No. Ale jsme ti shiny, když už nic. Chtěl jsem říct další, ale nevím. Já měla jednoho. No, no a ještě než půjdeme chytat, už venku jsme, ale když půjdeme úplně tam chytat, tak si řekneme nějaký ty bonusy a všechno takovéhle. Tak. Ano, Ondro, protože byla ta klasika naše. Takže, tam bych to ráda bych byl slyšet. Takže bonusy, tu máme klasický spawn Magikarpu Fischer. Vyšený spawn Magikarpu, 3x catch Stardust a incenty 3 hodinové. Přesně tak. A pak tady máme třeba takový exclusive move. A vlastně během community day a hodinu po, když evolujete Magikarpa, tak získá Gyarados speciální move a to Aqua Tail. Dvě? Dvě hodiny po. Mhm. Jo, tak dvě hodiny po, omlouvám se. No, a potom tu máme náš tradiční box. To co je prostě na každý country, myslím, že to je pořád stejný asi. Jo, Elite Charge. Nevím, co říká, tady máte prostě screen. No, a potom tam byl dneska v shopu ještě free box jo, na 30 Ultra Ball. Dále tady máme nějaké ty featurey, a to, že máme normálně ve Vagadu se spawnuje Magikarp. Máme tady tu eventovanou Find Research, normální, takže třeba catch 3 Magikarp, máte to třeba Pokémona, nebo si to máte Rarka, no a takové. Dále tady máme Go Snapshot, a to se můžete pětkrát vyfotit vlastně nějakého Pokémona, nesmíte fotit po sobě stejného Pokémona. A bude tam nějaké překvapení tady. A bude tam Magikarp, tady máte screen. No a pak tady máme ticket, ten stál tolik jo, stál 19 korun zase, ale to se podle mě nevyplatí, jestli tam máte evolve Magikarp v úkolu a nechcete to znovu evolvovat. A to Magikarpa? Dnes tak. To je prostě nebo možná Gyarados. Ale ježiš, to se mi evolvuje. Making a splash. No, tento komentář jsme zapomněli říct, že je dnes 8. srpna, máme ho od 11 do 5. Ano. A Ondro, to jsme ještě zapomněli. Vlastně on je shiny, že? No a dále, aby to nebylo málo, tak nám včera, 7. v 10 večer začal Enigma Week. Ano. Z Ultra Unlocku. No a co máme v tomto Enigma Weeku, Ondrášku? To já bych věděl. Máme tady no, dvou hvězdičkové raidy, v kterých máme Anouny ULTRA. Já se třeba ještě Anouna nevím. Já taky ne, my jsme to ještě neměli ani dvou hvězdičkové raid. Možnost. Co máme dále v raidech? Pak tu máme v raidech pětkách normální formu Deoxyse. Ano, všechno máte na obrazovce. No a, no a tento Deoxys jde nově shiny. Co? Máme tady městě jednoho, který má prostě na to lucky. Hned první raid, který šel Deoxyse, boom, shiny. Bye. Wow. No a co se nám dále svou hry? No samozřejmě... No tak řekneme si, co se spawnuje, jo? Protože my máme Clefairy, Jigglypuff, Staryu, Lunatone, Solrock, Baltoy, Bronzor a Elgiem. Nový s tím, Pokémon. Že Elgiem nemůže být shiny. Nový Pokémon, ano. No a v 7 kilometrových vajíčkách máme Clefu, Jigglypuffa, Lunatona, Solrocka a Elgiema. A tento Enigma Week máme do 14. No a co teda máme ještě nové shiny? Stáří. Ano, přesně tak. Jo. No a to je asi z těchto keců všechno. No a určitě si dneska zajdeme nějaký ten raid. Budeme chytat. Můžeme, když už to tam se. My jdeme. Uí. Jdeme, ne? Jo, my jdeme. Čus. Je tu ještě jste? Vy nejdete s námi? Aha. Vy nejdete? Tak mi jdem, čau. Čau. Ok. Mě nevidíte, ale. Právě jsme dobojovali raid Deoxyse, bylo nás tam kolik? 8? 8. No a teďka odklikáváme odměny. Ondro? No. Otočíme mobil na kameru a nebudeme se koukat. No. Můžeme?
Ne. Ne. To prdělky. Je tu šajný, takže ještě jdeme na další řadu určitě. 17.29, to není good, vůbec to není good. 27 mám. To není vůbec good. Hello. Aspoň, že naše pasmí, že jsou na první než. To je hodné, musím, že šli bez zázdrky asi. No, to je magic kartu. Už proklikám všechno zase. Jinak Ondra se po cestě chytl... Dva, tři? A já jednoho. No, super, jako jsem to. Jak když si klikl na chakapa, nebo? Co? Jako když si chytl, klikl na toho kapra? Ano. To se mi taky stalo. Bílá a... Yes, přesně tak. To padlo, dalo se. Tak. My se z toho ještě nechytím. Ne jo. Mě ne. Ne, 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 ne. Trošku, česá, rebeka. Jaká toho Pokémona? Dvě hvězdičky. Sní tři míčky, já to s váma chytím. A nebo to nechytím právě kvůli vás. O, oh, tak, tak jsem tam toho dělal, to jsme viděli, jak se to mě zatočilo a mám to přiletilo toho. Duch, si se. Dobrý, dohodila jsem tak. A cermíček tam. Mhm. Už jsem chytla, tak snad nejdeš, že z tohohle posledního nechytnu. No, posledního. Teď, to, teď sice nic nevidíte, ale já prostě držím kameru nějak jako, abych si mohla chytit druhou rukou Dioxise. Opa. A prosím. Ne. Se mi nechytil ten hajzl. To je bordel. Musíme na dalšího, já už jsou shiny. Škru. Další kapr. Další kapr, jako shiny? No. To je hajzl, vidíte to? Vidíte to? Tak povedený kohon, který nemám ani já dneska. Já ti nějaké pošky tam. OK. Tak zatím. OK. Od posledního toho jsme se nechytli žádnýho shiny. Ne, no. Koupili jsme si iba zmrzlinku. A tam na nás bude čumí. No a Ondra nás opět opouští. Tak se mějte. A čau, já se s vámi loučím, baba. A já padám. On zmizel? Normálně Harry Potter. Kde je? Není. Sotva, jsme to dotočili tak shiny, juhu, už 8, 7. No, ozvám se po další době, kdy chytla jsem si od naposledy asi dva, myslím, dva shiny Magikarpy, dva Deoxys z raidu, dva nebo tři shiny Magikarpy, no. Mám 16.24, což je good time. Pšu. Takže jo, předem co vám říkala jsem, že budu točit, ale bohužel se to nedalo a no, křivo kamera. Už máme po komunity, skončil nám asi před, jo, skončil nám před půl hodinou a už mám hotové, korona taky nevím, jak na tom Ondra, doufám, že to stihne. A teď tady máte na obrazovku přes země všechny tři evolvy. Jo, tady máte Pokémonček, korona, Pokéondrovec. A na to úplně zrychlené mega moc. A já jsem si teda chytla 12 shiny, korona si chytla 3 a Ondra nevím kolik si chytl, že... Když jsme byli venku, tak si chytl nějakých 8-9. To bylo ještě, když jsme točili. Já myslím, že ještě nějaké chytal. No prostě, jestli už vypršely, jo, ty evolvy, tak tady máte teď záběry, teda fotky, jak kolik jsme měli shiny growth zase. Pokégamuče, korona, Pokéondrovec. No a kontry byl dobrý, jo. Škoda, že se mi nepodařilo chytit žádného tří hvězdičkového Magikarpa, shiny. Ale tak hvězdičky taky dobrý. Jednou jsem si vytradovala, tak
co už. A jo, ukončuju to teda tady bez Ondry. Takže jo, nezapentrát like, odběr, můžete jít na náš Instagram, můžete jít na náš Discord, máte to v popisku, máte to na banéru, máte to v kartě informace. A jo, mějte se krásně a čau.